třetí den Freza Dance Festivalu. Viděli jste party, viděli jste tancování, ale jediný, co jste ještě neviděli, je ta nádherná příroda tady okolo, ve které se celá tahle akce odehrává. Takže pojďme na to kouknout. Zdeňku, zhrň nám pár slovy, o čem je Freza Dance Festival. Všechny taneční akce jsou o tom, že v podstatě tanečníci v pátek nasadí taneční boty a sundávají v pondělí ráno. Mají zhruba tak 4 hodiny denně na spánek. Organizátor nevěděl, do čeho jde a ten to má ještě horší, že ten nemá čas spát vůbec. Jak dlouho se věnuješ tanci? Já jsem začal teprve před rokem a půl. Bude pokračovat Freza Dance Festival, budou další ročníky? 100% bude určitě příští rok a mám spoustu bláznivých nápadů a myslím si, že bychom to mohli nechat na tomto místě, že tady to bylo naprosto úžasný. Všechny jsme oslovili, zapojili se i lidi za barem, lidi, kteří se tady o nás starali na hotelu, dole na Kaskádě. A všem se to strašně moc líbilo, takže bych jim to zase znovu rád přinesl sem. A stejně tak všichni účastníci tady byli z tohohle místa nadšený. Takže na příští rok to tady bude nej a myslím si, že by mohly být nějaký hodiny workshopu přímo v bazéně, takže máte se na co těšit. My jsme teď tady viděli další tanec. Jumbo, co to bylo? To bylo kizomba, ale na konci hodiny jsme ukazovali, jak se dá kombinovat ty kroky, které jsou kizombo na sembo, protože vlastně to, co jsme učili, je to kizomba, ale kizomba a semba mají něco společný. Je to, že samozřejmě hudba je z Angoly, ale ten rytmus, který pomalu tempo se tančí jako kizomba, když je to rychlejší tempo, jak jsme tancovali na konci, se jmenuje to semba. Jsme v kempu, kde bydlí část účastníků Freza Dance Festivalu, blízko Orlické přehrady. Mám tady paní recepční. Jak se vám líbí celá tahle akce, co říkáte na návštěvníky? Návštěvníci jsou úplně prostě super a byla jsem nadšená z nich, jak byli vynikající opravdu a byli strašně ukázněný, příjemný, jako že i vlastně celý ten kemp jako pozvedlo ta jejich návštěva, že opravdu to bylo moc hezký. Byli to strašně příjemný mladí lidi. Co to bylo za tanec, který jsme teď viděli? Bylo zouk, brazilský style. To je jako ze staré lambada, teďkom po 25 let si tančí tohle ta nová verze, jako víc modernější, jako víc nárombí, reggaeton a většinou se používáme francouzská písnička, ale požaduje ta stará lambada, kterou jsme tancovali, která byla zakázaná v Brazílii. Ale teď z nová verzi, nové figury, víc jako jemnější a sexy pomalejší. Co říkáte na ty účastníky? Chytali se? Šlo jim to? Super jsou, super. Tak jak se vám líbí vůbec Freza Dance Festival? Co jste se naučil třeba za tanec? Tak Freza Dance, já si myslím, že je důležité, že tady se lidi chodí hlavně bavit. A na Freza Dance Festivalu se člověk naučí spoustu nových, teda zajímavých věcí od různých stylů a hlavně teda vyzkouší si tancovat s jinačíma ženskýma a to je důležité prostě. Bavit se a bavit se tak, aby všichni byli spokojeni a ta zábava není nějak jakože úplně řízená, nejsou to klasické taneční, takže je to takové uvolněné.
Třetí noc Freza Dance Festivalu. Jestli bude tak náročná a skvělá jako ty dvě předchozí, tak na to se, přátelé, musím malinko schladit. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás ještě opět tady v Freza Dance Fest, je to naši třetí večer. Doufám, že všichni jste plní nabití, plno energie, protože já potřebuji energii od vás, teďka jsem trošku vyčerpaný. Ahoj! Slači, můžu se vás zeptat, jak se vám líbí tady na Freza Dance Festivalu? No, je to parádní, ale málo chlapů. Málo chlapů. Možná příští ročník bude více mužů. Přijdete příští rok? Doufáme, určitě přijdeme, ale budeme se mi nám nadět. Chlapi, přijďte. Jak se vám líbí tady na Freza Dance Festivalu? Moc se mi tady líbí. Co workshopy, navštěvovala jste? Jo, skoro všechny hodiny. Jestli bude příští rok další ročník, přijdete zase? No určitě, už teď se těším. Přijdete i na další ročník? Rozhodně, určitě. Na další ročník, no určitě jo. Ročník Freza Dance Festivalu je za náma, ale nespůjtěte, protože příští rok bude další. Máte se na co těšit. Pro Boom TV Katka Poláková.